Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Psychologická podpora ředitelům škol. Díl druhý. Když to na někoho dopadne příliš mnoho, opravdu ta situace je náročná, dostanu se do deprese, dlouhodobého smutku. Jak poradit řediteli, co má třeba s takovýmhle kolegou, zaměstnancem dělat? Jak to oslovit, jak se mu snažit pomoct, nebo nechat to radši být, protože je to jeho osobní záležitost? Opět je určitě důležité vytvářet tu atmosféru, kdy je OK nebýt OK i psychologicky. Jo, my úplně v klidu, bez jakýchkoliv nějakých negativních myšlenek akceptujeme to, že lidé berou léky na vysoký tlak, na zvýšený cholesterol a tak dále. Ale najednou, když se dostaneme k antidepresivům nebo k antipsychotikům nebo různým jiným psychofarmakům, tak jakoby najednou tam máme to stigma. Což je něco, co jsme si asi přinesli nějak jako z minulosti a je to pro nás stejně užitečný jako řešit globální krizi tím, že se budeme modlit ke smyšleným božstvům, aby to nějakým způsobem změnili. Takže uvědomit si, že to je takový jako přežitek a že já jako ředitel bych měl vytvořit to prostředí, kde je OK tu svoji situaci takhle řešit. Stejně jako řeším to, že mi fyzicky nějak není dobře, nebo že jsem si zlomil nohu, nebo že mám nějaký onemocnění, nebo jsem dostal nějaký úraz. Takže vytvářet takovou tu atmosféru. Za druhé, zpřístupnit kontakty, které ti lidé mají, právě když už nestačí ta péče o sebe, tak kde je ta externí pomoc? Co mohou ti učitelé čerpat za služby? A zde mnoho lidí zase opět neví, jako co všechno je vlastně dostupné, které krizové linky jsou dostupné, a které podpůrné preventivní programy jsou dostupné. Mnoho lidí neví, že třeba Všeobecná zdravotní pojišťovna a další pojišťovny v reakci na tuto situaci spustili program psychosociální prevence, kdy ti jejich a pojištěnci mohou čerpat až 10 hodin nějaké psychosociální, psychoterapeutické podpory, která je vlastně formou jako konzultací. Jako nechci na terapii, co když přece jenom se toho obávám, co byste doporučil? Medikaci pomůže to jako záchranný moment nebo... Tak medikace je meditace taky... Medikace. Meditace je spíš prevence. A medikace je ta terapie, ale i psychoterapie je také terapie a medikace je také terapie. Takže a určitě bych doporučil si zamyslet, proč se mi vlastně nechce. Jestli to není náhodou to stigma, což je takový jako softwarový bug v mojí hlavě, který se mi tam nějak jako zrodil, ale vlastně je úplně neužitečný a nepotřebuju ho a nedává vůbec smysl, takže ho klidně můžu odložit a říct si prostě OK, tak jako když můžeme brát léky na zvýšený krevní tlak, tak proč bychom nemohli jako brát léky na depresi a úzkosti. To jsou věci, které nám mohou jako velmi významně pomoci o to období, které je pro nás zvlášť náročné. A myslím, že právě ty psychosociální intervence jsou velmi důležité, že nám právě mohou pomoci zjistit to, co třeba bychom mohli dělat lépe. A jak bychom mohli lépe zacházet se svými emocemi, se svými myšlenkami, se svým režimem denním a tak dále. A to si myslím, že, nebo to vím, že je velmi účinné a že dokáže mnoha lidem pomoct. A takže nemusí potřebovat potom nějakou psychofarmakologii, nebo ji potřebuje jenom na velmi krátkou dobu, záleží, kde se ocnou a kdy vlastně začnou ty svoje problémy řešit. Jo, když se podíváme na nějaké čas stádia a syndromu vyhoření. Tak samozřejmě, když se dostaneme úplně na konec, kdy ten člověk je apatický, je tam vlastně velký překryv
mezi velkou depresí, závažnou depresí a tím syndromem vyhoření, tak samozřejmě pak už asi je na místě i jako medikace a intenzivní péče, ale my se tam nedostaneme jako hned ze dne na den. To je nějaká dlouhá cesta, kterou jdeme, kterou začínáme nějakým velkým entuziasmem a jdeme přes různé fáze. A my vlastně, než se jako dostaneme do tohoto stádia, tak na základě toho, kde jsme a na tom cyklu toho syndromu vyhoření, tak můžeme dělat preventivní nebo podpůrné opatření, malé kroky, které jsou velmi efektivní k tomu, abychom se jako by na to dno nebo na tu poslední fázi toho syndromu vyhoření vůbec nedostali. A zase to jsou takové jako jednoduché techniky, které mohou být tak jednoduché, jako psát si do kalendáře věci, na které se těším. Aby když to otevřu, tak jsem tam neměl jenom schůzky, jenom povinnosti, ale i věci, na které se těším. A to jsou takové jako jednoduché věci, které každý může dělat. Ale my jsme jako společnost velmi málo gramotní, co se týče právě té oblasti duševního zdraví, a nějaké psychické odolnosti, psychické pohody. A právě jako ředitel tomu mohu vytvořit ten prostor a ty lidi takto cíleně vybavit těmi znalostmi a schopnostmi, jak se efektivně o sebe starat. Takový teda jako konkrétnější dotaz. Právě když jako ředitel vidíte, že některý třeba z pedagogů má už náročné obtíže a opravdu potřebuje odbornou pomoc. Jak to vlastně jako sdělit, jak toho člověka upozornit, jak mu konkrétně třeba jako říct, napsat, zavolat online nebo offline, nebo jak byste tu situaci řešil? Je, tak když já vidím, že ten někdo, kdo je mi vlastně takhle blízký a je v takovéto situaci a zároveň to sám nevidí, a tak je dobré to pojmenovat. Říct, hele, já vidím, že prostě poslední dobou a jako má špatnou náladu pořád. A ani tvoje pracovní výkonnost jako není to, co bývala. A já si myslím, že prostě jako jsi možná ve fázi, kdy bys potřeboval trošku jako pomoct s tím, aby ses dostal zpátky tak, jak tě známe, tak, jak tě máme rádi, tak, jak jsme zvyklí, že ti bylo a abys na ten entuziasmus a tu jiskru, kterou jsi měl. A chápu tu situaci, můžeme se tam dostat každý a jako leckdo si to z nás prošel. A jsou tady efektivní metody, jak se o sebe postarat a já ti chci pomoct v tom, abys to mohl udělat. A podpořím tě v tom. Takže takhle jako nějakým základním pojmenováním a potom samozřejmě být připraven poskytnout ty zdroje. Ať už to jsou kontakty na nějakou odbornou pomoc, ať už to jsou právě nějaké možnosti různých jako kurzů na nějaký právě stress management, na prevenci, řešení syndromu vyhoření a tak dále. Když jste zmínil ty zdroje, ředitel jako teda figura, která je člověk, který se nachází opravdu v komplikované situaci, jsou na něho tlaky z mnoha stran, z mnoha institucí, od mnoha lidí, rodičů, dětí, pedagogů, kde on má nacházet svoje zdroje, kam se má obracet? Jim platí to samé, co pro ty ostatní pedagogické pracovníky. A má se obracet v první řadě sám k sobě a opravdu sám o sebe pečovat. A zvyknout si, že to je stejně důležité, jako pečovat o svůj chrup. A spíše divné, jako když se někdo nečistí zuby, ne? Než když si je čistí dvakrát denně, nebo třikrát, nebo kolikrát. To znamená začít opravdu u sebe a opravdu si budovat ty zdroje vnitřní. A uznat i, že na mě toho může být moc, že opravdu jsem jako pod velkým tlakem, že se to pro mě změnilo hodně, že ty výzvy, které jako přichází a neustále se vlastně mění ta situace, že na mě může dopadat. A jestli jsem pořád to zvládám a nějakým způsobem jsem schopný manažovat nejenom sebe, ale i tu instituci, tak super, bravo. Ale potřebuji si i vytvářet ty rezervy, a kdyby to trvalo ještě půl roku, rok a tak dál, abych je měl, abych mohl být oporou i těm ostatním. Když už cítím, že to není úplně OK,
že už jako špatně spím a prokrastinuju a mám různé psychosomatické příznaky a už prostě jako vidím, že já bych sám potřeboval nějak pomoct. Tak platí úplně to samé, co pro ty ostatní pedagogické pracovníky. A pokud už je to v té fázi, že potřebuji opravdu odbornou pomoc, tak je na místě normálně kontaktovat odbornou pomoc, psychoterapeutickou, eventuálně potom i psychiatrickou. A což teda bude podle mě tak jako velmi málo případů, ale myslím, že dost lidí bude tak jako v té oblasti, kdy už, kdybychom si to představili jako semafor a zelenou a červenou na druhé straně, kdy už budou někde v té jako oranžové. A tam je dobré právě si osvojit nějaké takové návyky a klidně se nechat províst nějakými kurzy na stress management, syndrom vyhoření. Osvojit si ty malé věci, které ve finále mi hodně pomůžou v tom, abych tu situaci celou psychicky zvládl. Proč se domníváte, že je to tak obtížné v té vedoucí funkci říct, já nemůžu, já jsem hotový, mám to až nad hlavu. Proč vlastně je to tak obtížné pro ty lidi jako si to přiznat a na co by teda měli dbát, co by měli ještě jako víc jakoby zreflektovat? Tak já myslím, že tam hrajou roli jako hlavní faktory, kterých je několik. A myslím, že jedním z těch velkých bude právě to stigma a nějaká nízká gramotnost v oblasti duševního zdraví. To znamená jako neschopnost to rozeznat, že to, co prožívám, je už něco, třeba s čím bych potřeboval pomoct. Nebo s čím bych, jako čemu bych se měl víc věnovat. A to je ta nízká duševní gramotnost. Jo, jako všichni poznáme, že prostě, když máme horečku, tak jako je s náma fyzicky něco špatně. Ale jako mnoho lidí považuje nějaké symptomy deprese a úzkosti něco, jako s čím by se měli vypořádat sami, co vlastně jako a patří k životu jako a je vlastně jako běžný a že to je nějaká jako jejich starost se s tím vypořádat. Takže nějakým způsobem takhle jako zvýšit tu gramotnost. Druhý ten aspekt a je stigma. Že prostě mám, no co by tomu řekli, kdybych já jako ředitel tady jako vedoucí v té manažerské pozici prostě tady jako teď chodím jako psychoterapeutovi, jako teď by to znamenalo, že to celý jako nezvládám, jako nemysleli by si ty lidi, že prostě jsem selhal, nebo že jsem nějaký jako slabý, tak prostě a to je právě nějaký software, který jako velmi mnoho lidí má v hlavě z nějakých historických důvodů. Ale je to něco, co je jako jednak dysfunkční, jednak nepotřebný a jednak nám to celkově jako škodí. A spíš to je jako příznak toho, že nejsem úplně gramotný v té oblasti duševního zdraví. A takže to stigma bude asi další faktor, který tomu brání. A třetí, který si myslím, že bude jako velmi významný, tak je pocit zodpovědnosti za tu celou instituci. Že vlastně, no jo, ale co když já teďko vypnu, nebo co když teďko jako přiznám, že prostě vlastně a budu to řešit, a nezhroutí se celá ta instituce, ty lidi teďko potřebují tu moji podporu, tak to ještě musím vydržet. A takový ten pocit zodpovědnosti, který ty lidi žene do toho, že opravdu jako ještě zaberou.